Výjížďčné výjížďky, léto v plném proudu a spousta motorkářů na výjížďce. Vyznavače jedné stopy tradičně láká silnice vinoucí se na Červenohorské sedlo. Na dodržování pravidel dohlíželi jeseničtí policisté společně s polskými kolegy z mototýmu, celníky a pracovníkem STK. Zásady bezpečné jízdy si motorkáři ověřili v preventivním stánku BESIP a odjížděli vybavení.